Tak začínáme 10. ročník výstavy umění ve městě. Právě jsme nainstalovali tady ty figurky s názvem Člověče nezlob se a před chvílí ještě Mouchu na černou věž. Odpoledne bude následovat Žralok Michala Gabriela a ve čtvrtek začínáme vernisáží v 6 hodin tady na náměstí, takže přijďte s námi zahájit 10. jubilejní ročník výstavy umění ve městě.